Mým hostem je dnes primátor Plzně Martin Zrzavecký z ČSSD. Hlavním tématem bude Plzeň jako evropské hlavní město kultury pro rok 2015. Dobrý večer, pane primátore. Hezký večer vám i posluchačům Radia Impuls. A já bych se vás chtěl na úvod zeptat, jak vám funguje evropské hlavní město kultury, protože po slavnostním zahájení, které jsem sledoval v televizi, se mi zdá, jako by se program z veřejného prostoru trochu vytratil. Budete s tím něco dělat? Tak určitě dělat budeme. Ten program celoročně je velmi precizně naplánován. Má zhruba 600 akcí, které se odehrávají buď to podle počasí ve veřejném prostoru, nebo samozřejmě uvnitř jednotlivých kulturních zařízení. A my už se v zásadě připravujeme na další festival, který by měl být zhruba za 14 dní a týká se to světelných instalací a je to festival světla. A bude o něm vědět jenom Plzeň nebo celá republika? Já si myslím, že celá republika, protože dneska se využívají moderní komunikační média, tedy především internet, Facebook, takže všude možně, kde se dá, prezentujeme jednotlivé naše akce a vítáme a rádi uvítáme v Plzni i další návštěvníky. A kolik vás ta legrace bude stát nakonec? Celá ta legrace by měla stát někde zhruba 600 milionů korun, což jsou obrovské peníze. A jaký očekáváte přínos? Tak, těch přínosů je několik. Je potřeba si říct, že tak, jak je pojato Evropské hlavní město kultury, není pouze ekonomicky kulturní projekt, ale je to ekonomicky rozvojový projekt. To znamená, není to pouze o kultuře, ale je to o tom, jak se v Plzni žije, co se dá zlepšit, třeba životní prostředí, sociální služby, městská doprava. A na to, abychom ukázali, jaká Plzeň je, právě zveme návštěvníky, aby do města přijeli, aby si s náma užili tu kulturu a tu zábavu. Pane primátore, já jsem si před dnešním pořadem dělal takový malý průzkum a zjistil jsem, že někteří plzeňští hudebníci si stěžují na to, že jim nikdo nedal v rámci programu prostor jako domácím. Změníte to, zapojíte je do toho programu? Určitě. Já nejsem tedy ten, který primárně zodpovídá za ten projekt, nicméně vnímám tuhle kritiku. No, ale můžete pozvednout obočí, dát nějaký signál. Ne, určitě to vnímáme. My se s tím pereme od začátku, protože jeden úhel pohledu je místních aktérů a měli by být součástí toho projektu. Druhý je pohled ten, který říká, co je to ta evropská kultura. Přivezete sem zahraniční kapely, zahraniční kulturní aktéry. To všechno se musí prostě jednoduše promíchat a měli bychom najít nějaké kompromisní řešení a v současné době už ho hledáme tak, aby opravdu plzeňští kulturní aktéři byli součástí toho projektu. Takže se nebudou cítit odstrčení. Určitě. A v rámci mého malého průzkumu jsem také zjistil, že teď se v Plzni říká, že se stalo městem cirkusů, protože nový cirkus dominuje programu Evropského hlavního města kultury. Není toho cirkusu trochu moc? Já si myslím, že není. Víte co, já jsem zažil všechna jednání s přípravným výborem nebo tím výborem, který nám uděloval titul Evropské hlavní město kultury, monitorovací výbor v rámci Evropské unie. A ten celou dobu říkal našemu hlavnímu uměleckému šéfovi, tedy Petru Formanovi, že on musí být tím nositelem té myšlenky. On musí vtisknout svoje myšlenky do toho projektu a dát mu v podstatě tvář. A to se promítlo tím, že Petr Forman prostě miluje cirkus, miluje akrobaty a proto jsou součástí toho projektu. Výborně. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls a dnes si povídáme s plzeňským primátorem Martinem Zrzaveckým. Pane primátore, vy máte v Plzni krásné nové divadlo, tak se jmenuje, stálo vás miliardu zhruba, ale to divadlo má docela velké technické problémy. Dokonce se musela rušit nějaká představení, naposledy teď v lednu. Pořád to tak špatně funguje? No, už se to výrazně zlepšilo. My samozřejmě ty problémy nezastíráme. Ono se otvíralo 2. září loňského roku a celá ta diskuze okolo problémů souvisí s moderními technologiemi, které jsou součástí. A v podstatě říká, odborníci tomu říkají, že je to takové srdce celého toho divadla. Je to o tom, že v podstatě ten systém měl velmi krátkou dobu na to, aby byl oskoušen a plně instalován. To znamená, teď v průběhu
toho podzimu se vychytávají takzvané ty mouchy a poslední informace, které mám, jsou takové, že skutečně už k problémům nedochází. Možná by se dal zmínit úplně poslední problém, kdy skutečně došlo k tomu, že muselo být zrušeno vystoupení nebo divadelní představení, a to ku podivu nebylo díky technologiím, ale bylo to díky tomu, že do toho systému, do té soustavy, do té technologie se dostalo obrovské přepětí elektrické energie a odešly některá zařízení, která jsou důležitá pro řízení té soustavy nebo toho systému jako takového. No ale to není jediný problém s kulturní infrastrukturou v Plzni. Vy jste plánovali postavit to, čemu jste říkali kulturní fabrika na pozemcích Světovaru. To stát nebude, nedostanete dotaci. A mě by zajímalo, jestli vám nebude chybět těch 80 milionů korun, které jste do toho projektu již jako město vložili. Tak je potřeba si říct, že ten projekt skutečně se nepodařil, to je potřeba přiznat, měla to být kulturní fabrika spojená s archivem města Plzně. V projektu budeme určitě pokračovat, ty investice, které byly do projektu vloženy, a zatím finální částku neznáme, protože ještě se vedou jednání se zhotovitelem a musíme se domluvit o odstoupení na smlouvě, tak nebudou zmařeny. Ty nebudou vyhozeny, ten projekt bude dál pokračovat v jiném režimu, pravděpodobně už můžeme tady, nebo možná za hranicí 100% můžeme říct, že to nebude ta kulturní fabrika, ale budeme hledat jinou náplň pro budovu, která je historická, památkově chráněna ve vlastnictví města Plzně. No a jaký účel využití by měla mít tedy? Součástí projektu Evropské hlavní město kultury byl mimo jiné také kreativní inkubátor. My máme dneska v podstatě dvě možnosti, jak řešit kreativní inkubátor, který by měl být projektem ojedinělým v České republice. Nikdo nemá zkušenosti s tímto projektem. Kreativní jako kulturní nebo biznisový? Nikoliv, přesně. Je to biznisový, je to na podporu podnikání ve specifické oblasti, to znamená váže to na naší fakultu umění a designu, kde jsou zdatní, schopní lidé. A my bychom jim chtěli umožnit, aby ten svůj který oni prosazují a učí se na té fakultě, tak aby mohli přenést do toho biznisu. Takže užitý design, ano. Výborně. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls a povídáme si s primátorem Plzně, panem Martinem Zrzaveckým. Jak se daří vaší koalici, pane primátore? Já si myslím, že velmi dobře. Jste rádi, že jste se vyhnuli spolupráci s hnutím ANO, které, pokud se nemýlím, jste označili za nespolehlivého partnera jako sociální demokraté? To není možné říci takhle, že bychom rádi se vyhnuli. I s opozičními zastupiteli musíte spolupracovat. Kolegové z ANO jsou těmi, kteří nás kontrolují, mají k dispozici předsedu kontrolního výboru a většinu v kontrolním výboru, takže určitě mají detailní přehled o tom, jak se chová a co dělá koalice. Nicméně se to tehdy nepodařilo, my jsme pokračovali v podstatě na základě, nebo ten základ té současné koalice je minulá koalice, která byla složena ze zástupců ODS a sociální demokracie, a teď je rozšířena o další dva zástupce politických stran, tedy v podstatě KDU, ČSL a Občané patrioti, což je místní sdružení. Mě zaujalo, že právě Občané patrioti ve vaší koalici fungují chvílemi jako opozice. Naposledy vás kritizovali za to, že se Roman Jurečka, což je známá plzeňská postava a často bývá označován za kmotra z ODS, dostal do představenstva městské společnosti vědecko-technický park. Považujete to za šťastné? Tak kolegové z Občanů patriotů si musí zvyknout na novou roli. Jsou to silné osobnosti, které 4 roky působily v opozici a není nikdy jednoduché překlopit se z té opoziční do té koaliční strany. Zároveň je pravda, že diskuze byla okolo obsazení jednoho jména do konkrétního, tedy vědecko-technologického parku naší akciové společnosti, ale v zásadě a já jsem nikdy nezažil ani v minulosti, že by navzájem koaliční strany lustrovali, když to řeknu takhle jednoduše, svoje vlastní personální návrhy, a my jsme respektovali návrh ODS, že má ambice obsadit pana Romana Jurečku
do této pozice? Jedna věc je fungování vašeho koaličního partnera, ale druhá věc je osoba pana Jurečky. Nemáte trošku strach, že je tak intenzivně svázán s fungováním vaší koalice? Já si nemyslím, že bych měl mít strach z toho. Roman Jurečko působil 8 let jako předseda představenstva, nebo možná 6 let, pomluvám se, jako předseda představenstva naší plzeňské teplárenské, což je obecně v rámci České republiky označován jako jedna z nejlépe fungujících společností, která umí i přes všechny problémy, které dneska teplárny v České republice mají, tak umí vygenerovat velmi, velmi dobrý zisk. Děkuji a tolik dnešní kauza dne. Jejím hostem byl primátor Plzně Martin Zrzavecký. Děkuji vám za rozhovor a naslyšenou. I vám, naschledanou.